Já bych začala hned otázkou. Dotklo se vás někdy nějaké špatné politické rozhodnutí? Nějak osobně? Myslím tím něco takového. Tak to jsem nemyslela. Tam se mi to nějak rozjeli, ty prezentace. Tak jestli bych mohla poprosit ještě tohle. Děkuju. Kdy třeba na posledním kousku zeleně u vašeho domu se plánuje, že se postaví třeba garáže pro auta, nebo že se pokácí les, aby se tam mohlo postavit administrativní centrum. Má někdo takovou zkušenost? Super, děkuju. Já předpokládám, že skoro každý. A napadlo vás, že byste s tím někdy něco udělali? Nebo že byste s tím mohli něco někdy udělat? Třeba proti tomu nějak veřejně vystoupit na zastupitelstvu? Udělat proti tomu třeba demonstraci, petici nebo něco takového? Tam nějak neposlouchají ty slajdy, teda furt to přeskakuje a já nic nemačkám, tak jestli, děkuju. No a pak se mě jednou takovéhle rozhodnutí dotklo. A dotklo se mě takovým způsobem, že jsem si řekla, že to už prostě těm politikům projít nemůže. A spustila jsem s tím takovou lavinu událostí ve svém životě, které mě ho pak následně změnily. A to je příběh, který bych vám chtěla tady vyprávět. Jak říkal Matěj, já jsem většinu svého života pracovala jako manažerka v informačních systémech a moje práce mě strašně bavila a nikdy jsem si nedokázala představit, že bych dělala v životě něco jiného. A když jsem odcházela na mateřskou, tak mě fakt nenapadlo, že bych se už zpátky nevrátila. My jsme v té době s manželem hledali bydlení, nějaké vhodné bydlení pro naše děti a rozhodli jsme se pro pražské Záběhlice. A samozřejmě jsme se zajímali o územní plán a všechno vypadalo úžasně. Všude byla zeleň a dokonce chráněná zeleň statutem vyhlášeného přírodního parku, přírodní památky. Takže všechno bylo ideální. A o to víc si asi umíte představit, že po roce jsme v podstatě náhodou zjistili, že ten přírodní park má být kompletně zastavěn. 280 hektarů zeleně uprostřed Prahy přišlo politikům výhodnější zastavět, než ho nějakým způsobem rozvíjet pro rekreaci lidí, kteří tam žijí. 280 hektarů se možná špatně představuje, ale když vám řeknu, že to je 400 fotbalových hřišť vedle sebe, tak už si asi umíte představit, jak je to velká zelená plocha. A mně prostě tohleto přišlo tak absurdní, že je vůbec něco takového u nás možné, že to byl ten impuls, kdy jsem řekla, že to fakt už tohle projít nemůže a že prostě proto zkusím něco udělat. Tak jsem založila občanské sdružení a začala jsem zjišťovat, co by se proto dalo dělat. A prvním takovým velkým impulzem pro větší spolupráci lidí, kteří tam žijí, bylo rozhodnutí městské části Praha 10, že z důvodu revitalizace a stabilizace je potřeba tam změnit územní plán. No a my, když jsme si ten zápis toho zastupitelstva četli, tak jsme si říkali, revitalizace, stabilizace, no tak to zní docela skvěle, ne? No jo, jenže tady udělali politici první zásadní chybu a oni k tomu rozhodnutí přiložili takovou developerskou malůvku. A na té developerské malůvce bylo v podstatě naprosto jasné, že těch 400 fotbalových hřišť má být zastavěno kompletně ohromným sídlištěm. A to vzbudilo takovou nevoli lidí, kteří tam žijí, že vznikla petice za zelené trojmezí. A v tu chvíli se stala pro mě úplně neuvěřitelná věc. Tu petici nám podepsalo během 11 dnů 16 000 lidí. 16 000 lidí, to je 35 takhle vyprodaných sálů TEDxu. A je potřeba se nad tím podívat v tom kontextu, že tenkrát v té době nebyly populární sociální sítě a byly to opravdu fyzické podpisy lidí. Nám nosili desítky, stovky petičních archů podepsaných. Já jsem měla každý den úplně přeplněnou poštovní schránku. A my jsme ty podpisy vzali a odnesli jsme je tehdejšímu primátorovi Prahy, Pavlu Bémovi. Vystoupili jsme na zastupitelstvu s názorem 16 000 jejich voličů. A v té době na magistrátu byla jedna politická strana, která měla většinu. A zkusíte si tipnout, jestli je zajímal ten názor těch 16 000 lidí, jak hlasovali?
Všichni jednoznačně zvedli ruku a skázali, nás nezajímá 16 000 lidí, kteří si tady něco myslí, protože nám přijde výhodnější, když to, ten přírodní park se zastaví, než aby vy jste se tam chodili rekreovat. No a tady se zdá, že by ten příběh v podstatě mohl skončit, jo? Že jsme udělali maximum pro to, petice, vystupovali jsme, politici nás poslali někam a jako co dál, že jo. No ale pro mě těch 16 000 lidí bylo tak zavazujících, že jsem se řekla, že to prostě nemůžu takhle nechat, ale zároveň mi bylo jasný, že nemůžu to sama zvládnout, takže se musím spojit s dalšími. A tak jsem využila těch kontaktů z té petice a oslovala jsem jiná občanská sdružení a iniciovala jsem takovou koalici, kde se nás dalo dohromady 8 a začali jsme se tvrdě připravovat na věcnou a odbornou argumentaci z politiky. Mně se podařilo prostřednictvím grantů nadací sehnat skoro 1 000 000 korun na naší činnost, respektive na to, že jsme dávali dohromady odborné argumenty, které nám politici odmítali jako svým občanům předložit. Takže jsme nechali zpracovat celoroční biologický průzkum toho území, dopravní studii, dokonce jsme vytvořili i vlastní urbanistickou studii, jak by to území mělo vypadat. No a já jsem si myslela, že budou stačit ty odborné a věcní argumenty, ale ukázalo se, že jsem se mýlila. Já si vzpomínám v té době na jeden z nejhorších zážitků z jednání z politiky, a ne teda, že bych bylo málo, když tak můžu nějaký tak pak vyprávět vedle. Ne, že bych se bála jmenovat, ale bylo bych tady fakt hodně. Tak jsem chtěla vystoupit na zastupitelstvu Prahy 10, chtěla jsem zastupitelům oficiálně přednést názor 16 000 lidí, co si Strojmezím přeje. A dočkala jsem se toho, že mě starosta veřejně urážel a dokonce dal hlasovat o tom, že o Trojmezí nesmí být na zastupitelstvu diskuze. Je jasné, ta asociace slovo zastupitel a koho tak asi zastupuje, že jo? No a to byl pro mě tak šokující zážitek, že jsem se spojila s ostatními občanskými sdruženími na Praze 10, které měly obdobnou zkušenost a uspořádali jsme demonstraci. A na tu demonstraci přišlo strašně moc lidí a to mi dodalo energii do další práce. A my jsme začali i na tu nefungující radnici upozorňovat třeba tak, že jsme na konci školního roku dělali takový happening, jsme vystavovali politikům vysvědčení a známkovali jsme za jejich práci pro občany. Myslím, že nemusím říkat, jaké tam asi dostali známky. Když bych to měla shrnout, tak my jsme 1,5 roku se snažili věcně a odborně argumentovat. Využili jsme takové možnosti, jako byly demonstrace, happeningy, ale k ničemu to prostě nevedlo. A výsledkem té naší práce byla zase zástavba toho Trojmezí. No a já v podstatě už jsem to tady chtěla vzdát. Já už jsem si říkala, to už jako už mě nic nenapadlo. Já jsem zaprý byla fyzicky už úplně vyčerpaná a prostě jsem nevěděla, jak dál. No a v té době bylo před volbami a poprvé se začaly objevovat billboardy, kde byly vyfocení politici a měli tam slogany zeleň místo betonu. No a já jsem se na ty billboardy podívala a teď jsem zjistila, že tam jsou vyfocení úplně ty stejní politici, kteří před rokem a půl zvedli tu ruku na tom magistrátu a to Trojmezí zabetonovali. A tak mě vlastně napadlo, že když politici můžou dělat svoji kampaň na lidi a něco jim slibovat, tak proč by občané nemohli udělat kampaň na své politiky a prosadit nějaké své zájmy? A tak jsme prostě připravili informační občanskou kampaň, kterou jsme postavili na tom, že jsme udělali výstavy v okolí Trojmezí, brali jsme to jako takovou platformu, kde jsme diskutovali s lidma, vysvětlovali jsme jim, co tam hrozí a zároveň jsme udělali veřejné debaty, kde jsme ty politiky zvali a vyzývali jsme je, aby se nějakým způsobem zavázali, jak to Trojmezí vidí dál. A v té době ještě Česká televize přišla s takovým projektem, kde vyzývala lidi, aby natočili nějaké své kauzy, které někdo se snaží třeba zamést pod koberec. A my jsme se rozhodli do toho přihlásit.
A já bych teď prosila o video, jak to vypadal ten náš spot, s kterým jsme se tam přihlásili. S touto výzvou zapojit do nového projektu Otázek a zpravodajské 24. Vítejte. Před letošními komunálními volbami vám nabízíme možnost říci, co vás pálí. Máte ve vaší obci nebo městě nějaký závažný problém nebo kauzu? Snaží se někdo něco zamést pod koberec? Trápí vás něco, co by si zasloužilo pozornost České televize? Pak nám to řekněte. Debat. Praští politici nám ve svých kampaních slibují zeleň místo betonu, ale my už jim nevěříme. Předchozí 4 roky většina z nich Trojmezí chtěla zabetonovat. Máme proto důkazy. Přijďte se nás zeptat, kteří politici to jsou. No a nejenže se nás ta Česká televize přišla zeptat, kdo to je, ale hlavně se šli zeptat těch politiků. A v tu chvíli začal úplně zásadní obrat. V podstatě se strhla lavina slibů, kde nám všichni začali slibovat, že v tom Trojmezí bude zeleň. A že oni tam vlastně vždycky chtěli. A že jediný, kdo to špatně pochopil, jsme byli my. Já jsem si tady připravila jenom jednu ukázku, abyste byli. Ta politická strana, která zvedla tu ruku pro tu zástavbu, tak byla schopná za 2 dny po naší veřejné debatě vyjít v okolí Trojmezí s takovými billboardy. Nejzásadnější slib, který se nám podařilo získat, byl slib budoucího primátora hlavního města Prahy, pana Svobody. A já myslím, že stojí za to, abyste ho viděli. Svobodo chce na poslední chvíli ještě prosadit zájmy developerů. Zcela zásadní rozhodnutí je to, že se žádný územní plán v tomto území nebude měnit. Město vykoupí pozemky, které jsou ve vlastnictví soukromých majitelů, tak, aby mohlo zachovat tuto oblast jako oblast zeleně, jako oblast veřejného prostoru. Je to rozhodnutí definitivní, územní plán v této oblasti se nemění. Vy byste rezignoval na post primátora, pokud by se jakýkoliv metr zeleně v Trojmezí měnil? Pokud by se měnil územní plán pro tuto oblast, ano. Příběh Trojmezí zaujal dokonce i Michala Vývega, takže ho literárně zpracoval ve své poslední knize Mafie v Praze. Nevím, proč jim politikům změnil jméno, jenom mě ne teda. To, co jsem tady chtěla říct, je, že jsem změnila názor a že si myslím, že občanské aktivity svůj význam mají. A aby byly úspěšný, tak jsou podle mě potřeba jenom 2 věci. Člověk musí věřit tomu, že dokáže něco změnit a je ochoten tomu věnovat svůj čas. A já si myslím, že každý může nějakým způsobem takovouhle změnu udělat. A není potřeba si hned vybrat změnu územního plánu. Ale to, co mám na mysli, tak bych vám teď ukázala jeden případ u nás. Je tady někdo z Prahy 10? Znáte Strašnický park? Náš soused tam každý den chodí na metro a strašně mu vadí ten nepořádek, co tam je. A tak přemýšlel, čím to je. A vlastně ho napadlo, že tam není žádný koš, kam by lidi mohli odpadky odhazovat. No a tak zve telefon a začal volat úředníkům, že by bylo prýma ten koš tam dát, že to tam bude hezčí. No a ne, problém. Jenže on to nevzdal a on tam ten koš nainstaloval. A tipnete si, jak to tam za pár dní vypadalo? Mě Trojmezí změnilo život. Já jsem se rozhodla, že se chci nadále podílet na změnách ve věcech veřejných a na kontrole práce politiků. A proto jsem se přihlásila do výběrového řízení na ředitelku jedné z největších ekologických organizací v České republice a dostala jsem příležitost tam pracovat.
Já si myslím, že to nejmenší, co může každý udělat, je podepsat petici za nějakou správnou věc, protože to, co mě celou dobu motivovalo k mé práci, bylo právě těch 16 000 lidí, kteří podepsali petici za záchranu Trojmezí. Mě 32 000 lidí, kteří podepsali petici za záchranu stromu, dali odvahu k tomu, že jsem se nedávno postavila před parlament České republiky převlečená za jeřabinu a přesvědčovala jsem příchozí poslance, aby nehlasovali pro novelu zákona, který by umožnil kácení stromů podél silnic bez povolení. A mělo to význam. Poslanci ten zákon odmítli a aleje byly zachráněny. Děkuju.